Dnes bych vám chtěl ukázat, jak ušít podobný bralet. Takový bralet opravdu dobře drží prsa a ší se velmi snadno. Je to taková domácí varianta, hlavně pro ty, kdo dává přednost přírodním materiálům. Vystříhneme díly s ohledem na směr osnovy látky. Na střihu jsou směry osnovy označeny na každém dílu, které při stříhání nutno dodržet. Vypadat by to mělo takto. Po 4 kusech od každého dílu a 2 díly střední a zadní části pásu. Začneme košíčky. Nejdřív sešpendlete 2 díly spodní části košíčku. Nezapomeňte zkontrolovat správné umístění dílu. Podívejte se na střih, kde je horní část, kde je dolní a kde je střed. Potom položíme horní díl košíčku tak, aby se lícové strany horní i spodní části dívaly na sebe. To se dělá proto, aby se vytvořil uzavřený šev. Připíchneme špendlíky. Prošijeme. Otočíme a zkontrolujeme. Teď spojíme košíčky do středového švu. Nejdřív taktéž připíchneme špendlíky. Teď to prošijeme. A druhou část taktéž. Ve výsledku by všechny švy měly být uvnitř. Zkontrolujte a sešpendlete tak, aby přídavky na švy ležely na opačné straně. Teď přejdeme k pásu. Tu máme 4 díly bočních částí a 2 středové díly. Teď je na čase pustit se do jejich spojování. Poté, co jsme přišili boční části ke středovým, spojíme pás košíčky. Díly pásu položíme lícem na líc košíčku z obou stran, tak, aby znovu vznikl uzavřený šev. Nejdřív sešpendlíme bok, potom střed, a nakonec zbytek, aby se látka rovnoměrně rozložila. A prošijeme. Takto by to mělo v danou chvíli vypadat. Takto jsme šev uzavřeli. A co je nejdůležitější, díky tomuto postupu bralet získává vystužená žebra, která stabilizují konstrukci, přitom však zůstávají měkká a příjemná na tělo. Použili jsme tloušťku samotného švu místo dodatečných materiálů, například tunýlku pro kostice. Švy drží sami o sobě, je však důležité je správně využít. Teď trochu zastřihnu švy ve středové části, aby látka ležela bez záhybu. Tak a teď zafixujeme šev, kde se pás spojuje s košíčkem. Prošijeme stehem ve vzdálenosti šířky patky od přehybu švu. Podél celé délky spoje košíčku s pásem rozprostíráme a napínáme pás, aby nevznikly záhyby. Takto to teďka vypadá u mě. Jakoby na rubové straně vznikl tunýlek. Teď přidáme zadní část pásu. Připíchneme a prošijeme.
Takto to vypadá. Tyto boční švy obší na overlocku. Teď přejdeme k hornímu okraji. Budu používat tuto lemovku a na pás gumu širokou 2 cm. Zapínání mám takto široké. Nejdřív zkontrolujeme, jestli všechno sedí. Tady jsem nechala 1 cm přidávku pro spojení s gumou. Položím gumu a ověřím, jak sedí zapínání. Ale co, když je guma v pase širší a zapínání menší? Co s tím? Označíme místo, kde končí zapínání a potom zde plynule nakreslíme linii a odstřihneme. A všechno se nám takto hezky vejde. Než začneme zpracovávat lemovku, musíme se rozhodnout, jak široká budou ramínka. Toto je 2 cm. A toto 1,5. Teď musíme označit její šířku a odstřihnout přebytek. Je potřeba také počítat s tím, že lemovka trochu zvětší šířku, takže odstřihneme asi o 2 mm více, než jsme označili. Teď tuto část zašpendlíme, aby bylo všechno rovné, protože při šití se mohou úplet trochu posunout. Takto to teď vypadá. Přiložíme ramínko a označíme jeho šířku. Pár milimetrů tady a tady je potřeba ubrat. Tady odstřihnu o 1-2 mm navíc, než jsme označili. Teď přišiju lemovku. Následně přišiju gumu pasu. Můj šicí stroj má steh, který připomíná coverlock, ale klidně můžete použít i 3 kroky cikcak. Takovýto steh se mi nakonec povedl. Není úplně dokonalý, ale můj starý šicí stroj udělal všechno, co mohl. Mám tady takové kroužky a regulátory široké 2 cm. Jsou fakt skvělé, mám je z AliExpressu. Navléknu kroužek do ramínkové gumy. Ještě jednou zkontroluji, jak sedí zapínání. Vypadá to dobře. Můžeme tedy přišít ramínkovou gumu. Přiložíme ji a uděláme zajišťovací steh malým cikcakem. Potom otočíme a obyčejným cikcakem prošijeme po okraji. A to samé uděláme z druhé strany. Odstřihnu přebytek. Teď zapínání. Srovnáme okraj. Já osobně mám radši, když je široké zapínání přišité rovným stehem, ne cikcakem. Přijde mi, že to tak vypadá mnohem ohledněji. Tyto konce je však třeba zakončit cikcakem. Nejen kvůli vzhledu, ale i proto, aby nepíchaly.
U některých zapínání může tento okraj škrábat. Zůstane takový malý roh. Aby se tomu zabránilo, prošijeme ho cikcakem. Pak je všechno rovné a měkké. Hotovo. Teď druhá strana. Také srovnáme okraj a přišijeme rovným stehem o velikosti 3. Toto zapínání, které se skládá, se musí sešít cikcakem, protože má zcela otevřené okraje. Cikcák mám nastavený na 1,5 x 0,8. Takto se nám to povedlo. Teď ramínka. Navlékneme regulátor a přišijeme. Jak jsem už říkala, začínáme šít od středu, aby se ramínko nikam neposunulo. Takto vše zůstane rovné. Teď vezmeme bralet a ramínko rubem k sobě. Protáhneme kroužkem a potom zpátky regulátorem. Hotovo. Obvykle ramínko přišívám tak, že ho ohnu na půl. Ale v tomto případě by stlouštění bylo příliš velké, takže to uděláme takto. Tento okraj zakončím cikcakem. Cikcak mám nastavený na 2 x 0,8. Nejlepší bude nezastavovat přesně na okraji, aby se nevytvořily smyčky na nitích. Bude působit mnohem uhledněji, když bude v jedné barvě. Tady okraj trochu srovnáme a taky prošijeme. A toto je náš konečný výsledek.